Dobrý den, jsme rádi, že s námi sledujete Live Signal TV a další díl online kavárny pořadu, který se věnuje tématům pro podnikatele. Opatření proti šíření koronaviru měla tvrdý dopad na podnikání. Vláda v minulých měsících přijala několik programů, která mají podnikatelům pomoci překonat propad jejich příjmu. Tím nejnovějším je program COVID-3, na který se dnes zaměříme. Vysvětlíme, jak se liší od předchozích programů, kdo je může využít, jak zvládnout administrativu se žádostí spojenou a také jaká jsou další, nebo jaké jsou další možnosti pro získání podpory podnikání. Do dnešní diskuze jsme si pozvali tři hosty. Ráda bych tady přivítala pana Petra Kábeleho, manažera produktového týmu pro segment živnostníků a malých firm v Moneta Money Bank, člena pracovní skupiny pro kohezní politiku, která se za Českou bankovní asociaci podílela na přípravě záručního programu COVID-3. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Dalším hostem je pan Filip Synecký, profesionální daňový poradce a jednatel společnosti, která provádí své klienty nelehkou daňovou a účetní legislativou v běžném provozu. Dobrý den, Filipe. Dobrý den. A třetím naším hostem je pan Milan Sedláček, expert na dotační problematiku, ředitel přední poradenské společnosti, který také vyučuje na ekonomicko-správní fakultě Masarykovy univerzity. Dobré odpoledne. Dobrý den. Tak, pánové, předchozí programy COVID 1, 2 a COVID Praha provázely podobné znaky. Objem finančních prostředků byl vyčerpán v řádech minut až hodin. Vyplnění žádosti pro podnikatele bylo relativně administrativně náročné a schvalování Českomoravskou záruční a rozvojovou bankou bylo zdlouhavé. Ráda bych se v krátkosti na úvod jen ohlédla do minulosti a zeptala se na zkušenosti vaše i vašich klientů, jak tyto žádosti řešili a jak byly doposud úspěšní. Jestli mohu poprosit pana Petra Kábeleho. Tak v podstatě vy jste tu situaci ohledně těch předchozích programů COVID velmi dobře shrnula. I ta naše zkušenost je v podstatě taková, v průběhu žádosti programy nebyly pro řadu klientů, zvláště těch menších klientů, úplně jednoduché poradit si s tou žádostí. My jsme se samozřejmě jim snažili maximálně vyjít vstříc a pomoci i v této úvodní části, kdy museli o záruku žádat na ČMZRB. V řadě našich klientů se to povedlo, stihli se dostat do vlastního procesu hodnocení. Nyní de facto ten proces už probíhá vlastně už 2 měsíce v případě programu COVID-2. Samozřejmě neprobíhá tak rychle, jak bychom si přáli, jak samozřejmě hlavně klienti by potřebovali. Na druhou stranu aktuálně každým dnem nám přibývají noví a noví klienti, kteří už záruku s ČMZRB obdrželi. Takže já si myslím, že je to tam po těch, řekněme, počátečních problémech kapacitních na velmi dobré cestě. Perfektně, děkuju. Co Filip Synecký, co jeho klienti? Já v podstatě mohu potvrdit slova pana Kábeleho, že počáteční nastavení bylo velmi bolestivé, náročné, zdlouhavé. Když už jsme se tím prokousali, klienti zvládli podat žádost, poměrně dlouho čekali na peníze, někteří ještě čekají, na některé se ani nedostalo. Bohužel musím konstatovat, že velká většina, nebo poměrně velká část klientů dostala také zamítavé stanovisko, že buď to peníze nedostanou, nebo že něco bylo špatně formálně v žádostech, přičemž stačilo třeba udělat nějakou administrativní chybu v jedné z mnoha příloh a už to bylo vraceno. Ale říkám, to byly ty prvotní bolesti porodní a mám pocit, že už se to zlepšuje postupem času. Děkuju. Tak a Milan Sedláček? U nás je to tak, jak jste na začátku řekla sama, my se primárně zaměřujeme na dotační programy, to znamená ne přímo na ČMZRB zvýhodněné produkty a úvěry. Na druhou stranu i naši klienti, naši obchodní přátelé řešili COVID programy ČMZRB, to znamená, že i my jsme jim nějakým způsobem s tím pomáhali, psali to za ně. A i pro nás, byť se v tom oboru pohybujeme dlouho, profesionálně, tak byl problémem zejména ten jako překotný vývoj těch informací, ta živelnost, kdy se generovaly tiskové zprávy, ať už v kontextu pravidel, nebo v kontextu deadlineů, termínu vyhlašování.
To znamená, umím si představit, že pro podnikatele, který neměl podporu, ať už z řady banky, finančního poradce, dotačního poradce, že bylo problematické se v tom vyznat. Takže ta živelnost, si myslím, že ta je společným jmenovatelem všech těch programů, o kterých se budeme dnes bavit. Tak děkuju, na tom jsme se shodli. Já bych se ráda nyní podívala na to, v čem se COVID-3 liší od těch předchozích zmíněných programů, jaké jsou jeho výhody, nevýhody. Pojďme si to probrat a poprosila bych režii o grafiku, abychom se mohli chytit těch údajů. A poprosila bych Petra Kábeleho o nějaké základní shrnutí, popis představení trojky a pak budeme rozebírat jednotlivé body. Tak program COVID-3 jedná se opět o záruční program, jedná se o garanci, která se bude vztahovat na provozní financování. Nicméně, co se týče procesu a zejména nároků pro klienta, jak rychle získá a kde ten úvěr získá, je naprosto odlišný. De facto jedná se o to, že na rozdíl od COVID-2 a COVIDu Praha klient už bude žádat o úvěr vlastně u své banky, to znamená, nebude muset být v kontaktu s ČMZRB, což vlastně odpadá takové to úzké místo a ten problém, který tady vlastně všichni jsme zmínili, to znamená komplikované žádosti v rámci programu. Klient nebude muset potom čekat, a což je vlastně asi teď pro klienty to nejpodstatnější, na to, až ČMZRB program vyhodnotí. Tím, kdo bude rozhodovat o zařazení pod tento program, bude vlastně jeho banka nebo banka, na kterou se rozhodlo obrátit. Tím pádem vlastně prostředky se dokážou dostat ke klientů výrazně rychleji, než je to v těch stávajících programech. Všeobecně řečeno, jak jsem zmínil, jedná se o provozní financování. Firmy, které si mohou na to financování šáhnout nebo na ní mohou dosáhnout, jsou firmy s maximálním počtem zaměstnanců do 500. A jedná se o firmy, které jsou nějakým způsobem postiženy koronavirem. A de facto může to být jak přímý vliv, například uzavření provozovny z důvodu karanténních opatření, nebo nepřímý vliv aktuálně menší poptávka ze strany zákazníků, problémy v dodavatelském řetězci a tak dále. A co je podstatné v rámci tohoto programu, ten negativní vliv v rámci šíření koronaviru může být vlastně i očekáván. To znamená, klient, pokud očekává nějaké návazné obtíže v důsledku šíření koronavirové infekce, tak je vlastně taky vhodným klientem pro tento program. Důležité v podstatě je to, že maximální možná částka financování je 50 milionů korun. S tím, že tady u toho bych se možná trochu pozastavil, protože jsou tam ještě určitá stanovená pravidla podrobnější, která je nutné dodržovat. A to, že tento limit 50 milionů korun je omezen tím, že by se nemělo jednat primárně o více než 25% obratů v roku 2019 nebo dvojnásobek mzdových nákladů v roce 2019 nebo přesně řečeno za poslední uzavřené účetní období. S tím, že pokud by to klientovi vlastně nestačilo k překlenutí těch stávajících problémů nebo očekávaných problémů, tak klient může na základě čestného prohlášení a také samozřejmě náležitého zdůvodnění bance předložit požadavek o vyšší limit, než je stanovený těmito dvěmi pravidly, a za předpokladu, že tam bude vše v pořádku, bude to doloženo, tak banka může poskytnout financování ve vyšší míře. Zeptám se jenom, bude dostatek prostředků pro všechny žadatele, protože v minulosti to tak nebylo? Tak to je v podstatě možná vlastně jeden z těch nejvýznamnějších a prvotních dotazů, které my řešíme, když jednáme s našimi klienty. Ty předchozí programy trpěly tím, že prostředky byly velmi omezeny. Co se týče COVID-3, tam je objem prostředků opravdu dostatečný. Vlastně v rámci zákona o státní záruce byla přislíbena ze strany státu záruka až ve výši 150 miliard korun, která vlastně umožní vygenerovat úvěry až ve výši 500 miliard. Aktuálně v COVID-3 máme spuštěnu tu první tranži, která umožňuje vygenerovat úvěry napříč trhem 167 miliard korun provozního financování, což je opravdu dostatečná částka. Klienti se nemusí bát toho, že by se na ně nedostalo, nebo že by program byl vyčerpán v řádu několika málo týdnů.
Na grafice jsme viděli, že dostupnost programu je do konce letošního roku. Platí to, je to tak, takže není žádný tlak na rychlé podání okamžitě během několika dnů? Tak platí to, ano, je to stanoveno i tím zákonem o státní záruce do konce letošního roku. Nicméně určitě doporučujeme klientům, pokud aktuální potřebu financování mají, aby se obrátili na svoji banku co nejdříve a aby se úvěr začal procesovat. Čím dřív, tím líp, platí to. Byť jsou tady ty prostředky v dostatečné míře, tak určitě je dobré začít co nejdříve. Výborně. Jaká jsou kritéria pro získání úvěru a kdo to posuzuje? Kritéria jsou stanovena jednak programem, jednak částečně jsou stanoveny již zmíněným zákonem o státní záruce. V podstatě jedná se ve velké míře o klasická kritéria, která banka posuzuje u každého svého financování, které poskytuje. Nicméně jsou tam stanoveny některé věci navíc, a to právě z toho, jak jsem zmínil, že v tomto procesu již nefiguruje Českomoravská záruční rozvojová banka jako instituce, která rozhoduje nebo posuzuje vhodnost klienta, a tuto vhodnost musí posoudit banky, respektive v tomto programu tato povinnost byla přesunuta na ně. Takže bude zde například oproti klasickému financování pro právnické osoby nutnost dokládat počet zaměstnanců. Zde bych určitě doporučil takovou praktickou poznámku. Jedním ze způsobů, jak to doložit, je mít zaměstnance uvedeny v daňovém přiznání, jejich počet, nebo například v příloze k účetní závěrce. Takže pokud ještě někdo z klientů nepodal daňové přiznání, tak doporučujeme doplnit. Dále je tam, řekněme, oborové hledisko s tím, že co se týče tohoto programu je opravdu velmi široce koncipován, takže až na pár výjimek je poskytován vlastně napříč všemi ekonomickými obory. Výjimkou je například činnost v oblasti nemovitostí a financování nemovitostí, ty jsou z tohoto programu vyloučeny. Perfektní, děkuji. Já se zeptám rovnou Filipa Stineckého, zkušenost z praxe, kolik klientů, vašich klientů, udává vlastně ve svém daňovém přiznání počet zaměstnanců. Je to běžná věc? Za nás mohu potvrdit téměř 100% účast v těchto kolonkách, a protože většině klientům zpracováváme přiznání my a dáváme tam tyto údaje. Ale musím konstatovat, že opravdu, jak říkal pan Kábele, tak ne vždycky to tam je, a klientům doporučujeme právě mimo jiné z těchto důvodů, aby to uváděli. A když náhodou přiznání nespracováváme my, tak je to zhruba tak polovina klientů má, polovina klientů nemá tyto údaje. Jaký je další způsob, jak to prokázat, pokud už budu mít podané vlastně přiznání a nebudu mít tuhle tu možnost? Jednou z dalších možností a v podstatě asi takovou nejkomplikovanějších pro klienta by bylo nutnost doložit výpisem z České správy sociálního zabezpečení. Nicméně to je až, řekněme, taková ta hraniční možnost, kterou bychom nechtěli naše klienty trápit. Existuje tam například i alternativní možnost v tom, že klient doloží nějakým oficiálním výpisem z účetního softwaru, který říká, jaký byl ten průměrný přepočtený počet zaměstnanců za uplynulé účetní období. Tady se samozřejmě budeme snažit maximálně klientům víc vstříc, aby my jsme naplnili to, co po nás vyžaduje zákon nebo respektive pravidla programu, a aby klient měl s tím co nejméně práce. Děkuju. A tím se dostáváme k podstatě tomu, že minulé programy byly administrativně relativně náročné, jak jste i vy zmiňovali. Co si vlastně pro tohoto podání připravit, co ještě dalšího klient potřebuje? Asi Petr Kábele, poprosím. Tak v podstatě základem jako žádost o každé financování je doložení daňového přiznání, respektive finančních výkazů. Definováno programem je, že postačuje za rok 2019. V případě, že se bude jednat o nějaké vyšší částky, tak my jako banka budeme požadovat i finanční výkazy za rok 2018. S tím, že takovým specifikem tohoto programu určitě je, vzhledem i k situaci, že není nezbytné, co se týče výkazů za rok 2019, aby byly de facto ověřené, takže je to i úleva směrem ke klientům, která je stanovena přímo programem.
To je de facto takový ten základ. A potom klient bude muset dodávat v rámci žádosti o úvěr i čestné prohlášení, které právě v něm bude prohlašovat jednotlivé body, které jsou stanoveny programem v COVID-3. Například to, že poskytne bance, případně dalším institucím, které se na tom programu podílejí, maximální součinnost v okamžiku, kdyby se uskutečnila nějaká kontrola tohoto programu, že bude uchovávat potřebné dokumenty, kterými bude moct případně doložit to, na co prostředky využil. A součástí tohoto prohlášení je de facto i jedna z věcí a takových z mého pohledu specifických věcí tohoto programu, je to prohlášení o skutečných majitelích. V případě právnických osob totiž máme povinnost, respektive my jako banky musíme podle zákona o státní záruce zveřejňovat skutečné vlastníky, respektive příjemce této formy veřejné podpory. To zveřejňování bude probíhat ve většině případů na webových stránkách jednotlivých bank. A v případě právnických osob je nutné zveřejňovat i skutečné vlastníky. To znamená nejenom toho příjemce, tu firmu, která ten úvěr čerpá, ale i toho vlastníka, skutečného fyzickou osobu, která za daným subjektem stojí. A v tomto případě vlastně klient bude muset prohlásit, kdo jsou jeho skuteční vlastníci, a my jako banka budeme toto ověřovat proti registru skutečných vlastníků. Takže to je další věc. Prokázání, že firma není v obtížích. Je to součástí vlastně podání? Je to součástí podání, respektive to je jeden z bodů, který klient může prohlásit, který nemusí v tu chvíli nám jako bance prokazovat nějakým finančním výpočtem, ale my máme vlastně programem umožněno, že se budeme spoléhat na čestné prohlášení klienta. Samozřejmě my jako banka, pokud budeme mít k dispozici potřebné údaje k jednotlivým klientům, tak samozřejmě i my interně si toto kritérium můžeme a budeme vyhodnocovat. Z vašeho pohledu je administrativně méně náročnější podání žádosti ke COVID-3 než těm předchozím? Já jsem přesvědčen, že jednoznačně ano. V podstatě kromě těch dvou věcí, nebo respektive třech věcí, které jsme aktuálně zmínili, klient vlastně nemusí procházet celým tím výběrovým řízením, které se uskutečňovalo na ČMZRB. Tato podpora je osvobozena například z posuzování problematiky de minimis, nevstupují k té problémy s posuzováním ekonomicky spjatých skupin. Takže z mého pohledu je to určitě jako jednoznačně jednodušší a je to i cílem tohoto programu, proč byl takto nastaven, aby vlastně to úzké hrdlo, které dáno aktuálně v těch předchozích programech kapacitu ČMZRB jakožto jedinou institucí, která byla oprávněna vystavovat záruky, tak my jako banky vlastně budeme v tomto ohledu moci využít naší kapacitu a do boty záruky COVID-3 začlenovat naše klienty na základě jako našich kritérií a našeho posuzování. Je ještě nějaký další bod, ve kterém se odlišují programy předchozí s COVID-3, který bychom měli zmínit? Je tady určitě jeden bod, který pro klienty nebude úplně pozitivní ve srovnání s předchozími programy, a to je příspěvek na úhradu úroků. Protože v těch předchozích programech byl příspěvek na úhradu úroků, který umožnil v řadě případů klientům to, že úvěr byl vlastně zcela bezúročný, a v rámci programu COVID-3 žádná takováto podpora bohužel k dispozici není. Dá se odhadnout míra úspěšnosti žadatelů právě při tomto programu? Teď se omlouvám, máte na mysli v rámci COVID-3? V rámci COVID-3, přesně tak, oproti ve srovnání s minulými programy. Určitě bude, předpokládám, že bude vyšší. Začal jsem slovem určitě, protože nechci na druhou stranu slibovat, ale z toho, jak vidíme aktuálně ty čísla a řekněme, že i řada klientů
v rámci stávajících programů vypadává v procesu hodnocení na kritérií, která už v tom novém programu obsažena nejsou, takže i z tohoto důvodu se domnívám, že jako přirozeně vyšší ta míra bude. Ráda bych se zeptala, jak vás, Petře, tak i Filipa Sedneckého, jakým způsobem vy umíte pomoci vlastně svým klientům ve zpracování žádostí, jestli se na vás v tomto ohledu mohou obrátit, protože u těch předchozích programů mnozí s tím bojovali sami a hledali pomoc. Filipe. Tak umíme s tím pomoct administrativní podporou, přípravou podkladů pro banku z účetního daňového hlediska, vyplnění žádosti, ale nutno dodat, že většina klientů byli buď to nedočkaví a žádosti si vyplňovali sami, což už teď se trošku přechyluje a jsou rozvážnější a je to, myslím si, díky tomu, že, jak zmiňoval pan Kábele, tak ty podmínky jsou volnější a je to pro širší spektrum podnikatelů a firem, takže už tam není takový ten počáteční stres, musím vyplnit žádost za každou cenu, aby se na mě dostalo. Ale a navíc ty žádosti jsou podstatně jednodušší, mně připadá, takže ano, umíme, děláme, poskytujeme podporu nejen formální, ale i technickou, administrativní. A někomu bude stačit pouze výkazy a přiznání z roku 2019-2018. Rozumím. Petr Kábel, jak umí Moneta, jak umí banka pomoct žadatelům? Tak my se budeme snažit maximálně žadatelům celý proces usnadnit. De facto už aktuálně v současné době jsou veškeří naši bankéři proškoleni na podmínky programu COVID-3, už spolupracují s klienty, takže kromě klasické té práce bankéře v oblasti vysvětlit, jak dané financování funguje, tak se budeme snažit i v maximální míře nasměřovat klienta v těch bodech, které si bude muset zařídit sám, ať už jsou to například skuteční majitelé, nebo i vlastně, řekněme, poradit, jakým způsobem posoudit statut klienta v obtížích. Budeme se snažit klientům tady tu práci maximálně usnadnit, aby pro ně ta žádost byla co nejjednodušší. Takže odhadnete, za jak dlouho lze získat od podání úvěr? V podstatě to, co dokážu odhadnout, je de facto, jak budeme rychle schopni posoudit ten daný úvěr od té doby, kdy nám klient dodá veškeré doklady. To znamená, pokud teď budu mluvit o těch nejmenších úvěrech, tak od podání dokladů my shodou okolností jsme na začátku tohoto týdne spustili nový automatizovaný proces pro program COVID-3, kdy vlastně v ideálním případě po podání dokladů jsme schopni schválit klientovi úvěr, to znamená vyhodnotit, jestli ano nebo ne, vlastně do 15 minut. V případě, že ta situace bude u klienta komplikovanější, tam komplikovanější mám na mysli, bude se jednat o vyšší částky úvěru v řádech, potom jednotek milionů korun, nebo se bude jednat o to, že klient se už před vlastně COVID krizí nacházel v neuspokojivé ekonomické situaci, tak pak samozřejmě to posuzování klienta bude obtížnější, ale domnívám se, že vždycky bychom se měli vejít nebo ve většině případů v řádu dnů nebo několika málo týdnů, úplně v těch nejkomplikovanějších případech. Je něco, co by vy jste za Monetu doporučil všem žadatelům, čím by mohli urychlit nebo zjednodušit celý ten proces, jakou chybu ještě neudělat? Určitě to, co bych doporučil v případě, že je klient právnickou osobou, de facto všichni klienti už se můžou teď začít připravovat na to a podívat se, ověřit si, jestli mají vyplněno v registru Ministerstva spravedlnosti opravdu skutečné majitele, což je věc, kterou mimochodem jim už nyní přikazuje zákon. Nicméně z praxe víme, že klienti, kteří se třeba do té současné doby nepohybovali v rámci dotací, nežádali o dotace, tudíž nebyli nějakým způsobem, když to řeknu, natvrdo přinuceni tento registr vyplnit, tak ho vyplněný nemají, což je de facto věc, která potom tu vlastní žádost může zbytečně zdržet.
vlastně tady probíhá klasický zápis skutečných majitelů na žádost klienta přes rejstříkový soud. Podle zákona by to mělo, pan Sedláček mi potom když tak opraví, pokud bych se mýlil, trvat 5 dnů v praxi, to může být někdy méně, někdy o něco déle, ale to je mimochodem věc, kterou by klienti si už mohli, pokud mají zájem o COVID-3, zkontrolovat a pokud jsou právnická osoba, tak eventuálně doplnit. Co vy na to, Milane? Jaká je vaše praxe? Já jsem tak souhlasně přikyvoval, protože souhlasím s Petrem Kábelem. Je to věc, která je v zásadě formální. Na druhou stranu vyžaduje zaprvé vyplnění samotného dotazníku k přihlášce do toho registru, což obnáší jednak sepsat určité fakta o té firmě jako takové, o jejich vlastnících, ale současně pak, když to není evidentní, tak doložit i dokumenty, které prokáží ty skutečnosti, které tam chcete propsat, to znamená ty skutečné majitele. To vám může zabrat nějaký čas, pokud ty dokumenty nemáte k dispozici. Za další je potřeba říct, že pak, když podáte tenhle dokument, to interaktivní PDF přes datovou schránku, tak rejstříkový soud vás vyzve, z mé zkušenosti v řádu dnů, k zaplacení 1000korunového poplatku a od té doby, až to zaplatíte, vám běží ta 5denní lhůta na zápis. Respektive těch 5 dnů je pořádková lhůta, kterou by měl soud dodržet. Na druhou stranu záleží na daném regionu, jestli dokáže nebo nedokáže v kontextu svých kapacit splnit. Mám i případy v mém okolí, kdy ten zápis trval několik měsíců. Neříkám, že to bude teď případ, ale to se, jsme se bavili o skutečnostech, kdy před rokem byla skutečně jako velká masivní dotační výzva a způsobilo to jako nával na soudech. Neočekávám to teď, ale nebral bych to jako poslední úkon, který budu v té sérii dělat. To znamená, rozhodně bych si tu registraci provedl jako jednu z prvních, nechal ji v klidu na soudu zapisovat a paralelně s tím si vyřizoval povinnosti vůči bance, aby to zbytečně potom neprodlužovalo tu lhůtu na vyřízení samotné žádosti. A jaká je vaše zkušenost s tím, jestli vlastně klienti nebo vůbec podnikatelé si dopředu tohleto nechávají zapsat nebo to řeší až ve chvíli, kdy žádají právě o nějaký úvěr nebo o nějakou dotaci? Moje zkušenost je taková, že skoro nikdo, v podstatě nikdo si to nenechává zapsat předem. Většina z nich je k tomu skutečně dotlačená až nějakou povinností doteď de facto v kontextu dotací, nově pravděpodobně v kontextu i COVID podpory. Ale setkáváme se i s případy, kdy byť my upozorňujeme, že to je podmínkou, tak ty podniky z titulu nějakých svých zatížeností anebo i rozhodnutí to nestihnou, nezaregistrují se a tím pádem se vyautují tady z téhle podpory. To znamená, jsou skutečně případy, kdy to zabrání čerpání té podpory. Potřeba říct, že v tomhle případě je výhoda, že ten program nemá velmi hraniční šibeniční deadline. To znamená, tady se nebavím o tom, že bychom stíhali nějaký standardní dotační deadline k podání žádosti. Tady je poměrně dost času na to, aby se to stihlo. Tak, ale patří to vlastně k věcem, které by podnikatel měl mít připravené a mohl potom využít jakékoliv příležitosti, které přijdou. Upřímně řečeno, myslím si, že to je dobře investovaná 1000 korun, protože ten zápis jednou provedete a máte potom právě tu akceschopnost, která vám umožní rychle reagovat na výzvy, které teď znamenají COVID-3, ale za půl roku to může být nějaká jiná dotační výzva, kterou díky tomu budete moct využít. Já bych jenom ještě rád doplnil tady k tomu zápisu. Ono to je v podstatě stanoveno zákonem, že se tam musí ty majitelé zapsat. Akorát to zatím není nějak trestané, postihované, takže většina uvědomělých firem tam už dávno zapsaná je a ti, co nejsou, tak to dohání takhle na poslední chvíli a právě, jak říkali kolegové, tak to někdy může být trošku časový zádrhel, zejména v těchto oblastech. Ono se totiž... Pardon, ano. Může i stát, že na poprvé to nevyplníte tak, jak máte. Já neříkám, že to PDF je nějak náročné, na druhou stranu skutečně neznamená to, že nutně toto první podání hned povede do 5 dnů k zápisu. Může se stát, že vám to soud vrátí a řekne, potřebuji doplnit, vyplnit něco trošičku jinak. Takže právě proto souhlasím s kolegou, že je potřeba si na to nachystat nějaký čas. Je nějaký další administrativní úkon, který vy z praxe víte, že umí takovýmto způsobem pomoct nebo naopak zabrzdit cokoliv, co vy jste zažili a co byste doporučili ostatním podnikatelům, aby udělali, splnili, zapsali se, co by jim mohlo pomoct? Buď Filipe, Milane,
možná i Petr Kábel z banky bude tušit. Já za sebe můžu opravdu potvrdit to, co tady bylo jmenováno. Plnit své zákonné povinnosti a řádně vyplňovat přiznání, zveřejňovat závěrky, zapisovat se do povinných zákonných registrů a zbytečně se nevyhýbat těmto byť na první pohled administrativním zbytečnostem. A tak, jak je vidět, tak to velice může ulehčit život. Tak, anebo zkomplikovat, naopak. Tak, děkuju. My jsme se doteď bavili vlastně o návratných finančních nástrojích, o úvěrech. Pojďme se podívat, jak vypadají ty nevratné, což jsou tedy dotace. To je parketa vás, Milane. Vy se věnujete právě dotačním programům, jak pro podnikatelské subjekty, tak i pro samosprávy. Můžete nám v krátkosti zmínit, jaké jsou možnosti podpory v téhle oblasti pro podnikatele a zároveň bych v režii poprosila přehled, abychom se mohli lépe chytit. Tak jak je v té grafice vidět, tak na jedné straně jsou zde produkty Českomoravské záruční rozvojové banky, to jsou všechny ty COVID nástroje, které jsme teď vyjmenovali spolu s mými kolegy. Na straně druhé jsou tady dotační nástroje Ministerstva průmyslu a obchodu. Já jsem k tím jednotlivým řádkům ještě přidal vlaječky, aby bylo evidentní, z jakých zdrojů v podstatě pochází financování toho samotného programu, jestli to je Evropská unie nebo Česká republika, být pochopitelně pro ten podnik je to de facto ve výsledku takřka jedno. A současně to znamená i určitou retrospektivu na to, co bylo a co bude, protože ty první čtyři řádky, technologie COVID, inovační vouchery, Country for the Future a Czech Rise Up, jedna jsou programy, které byly vyhlášeny už před několika týdny nebo měsíci a v současné době jsou v nějaké fázi příjmu žádosti, respektive vyhodnocování. Potřeba říct, že u většiny z nich je poptávka výrazně vyšší než nabídka, kterou Ministerstvo průmyslu a obchodu dalo do těch samotných výzev. Pokud to mám jen krátce zrekapitulovat, tak technologie COVID, tam byl ten zájem více než dvounásobný. Mimo jiné to souvisí i s tím, že to je jediný program, který umožňuje podporovat skutečně investiční náklady té firmy. Možná bychom zopakoval to, co už řekl kolega Kábele, my jsme se doteď bavili o financování provozních výdajů společností, což i ty následující dotační programy, tak jak jdou potom dál, tak jsou primárně zaměřeny na financování provozu, provozních výdajů firm. Technologie COVID jako takové uměly financovat investice v tom podniku. To znamená skutečně tu fakturu za stroj, když to řeknu úplně konkrétně. Inovační vouchery, řádek číslo 2, to je výzva, která probíhá až do konce roku, má poměrně malou alokaci, zatím relativně malý zájem, je to víceméně drobnější podpora pro transfer znalostí mezi výzkumnou organizací a podnikem. Country for the Future, zajímavá výzva financující podnikové inovaci v oblasti procesů. Tam byl ten zájem asi na 133% samotné alokace. Co bych zmínil, ten program Czech Rise Up, který byl financovaný z českých zdrojů, byl o něho velký zájem, který byl takřka dvojnásobně překročil alokaci toho programu. A byl to program, který byl víceméně reakcí, přímou reakcí na tu situaci, která nastala. Tím chci říct, že ty předchozí programy jsou v podstatě roubovány na stávající standardní dotační tituly, akorát k ním byl přidán dovětek COVID a byly nějakým způsobem využity pro řešení dané COVID epidemie. Czech Rise Up jako takový vznikl v podstatě právě pro tuhle specifickou situaci. Díky tomu mohl být poměrně konkrétně zacílen. Na druhou stranu musím říct, že tomu chyběl ten bitelný kmen těch předchozích zkušeností a znalostí, o které jste se dokázala opřít jakožto žadatel a těžit de facto ze znalosti z předchozích výzev. To znamená, už je ta míra nejistoty, která s tím programem byla spojena, je evidentní, ale myslím si, že třeba v rámci uvažovaného programu Czech Rise Up 2.0, který pravděpodobně bude spuštěn ještě během letošního roku, by jsme právě mohli být už chytřejší o tu jarní zkušenost. Konkrétně to znamená, že v programu Czech Rise Up 2.0 by se pravděpodobně daly podporovat technologie v oblasti zejména medicíny, zdravotnictví, to znamená programy, které by dokázaly
reagovat na potřeby do vyvinutí vakcín, lékařských prostředků, nemocničních vybavení, dezinfekcí, zdravotnických ochranných pomůcek a tak dále. To znamená technologie, které by, nebo respektive provozní náklady, které jsou s tím spojené a ty podniky by je potřebovaly. A poslední, COVID konektivita, ano? Přesně tak, to, tam by se pravděpodobně stálo za to dát otazník, protože to je věc, která je spíš uvažovaná s tím, že stále existují podniky, které mají z různých technických důvodů problémy s rychlostí svého připojení a v tom okamžiku to limituje schopnost práce z domu pro jejich zaměstnance, u té skupiny zaměstnanců, kde to je možné. To znamená, ministerstvo uvažuje, jakým způsobem zadotovat schopnost připojit těchto podniků k dostatečně rychlému internetu, včetně infrastruktury, který ten podnik potřebuje, ať už ve smyslu programů, softwaru, tak ve smyslu hardwaru. A tak, aby ten podnik dokázal skutečně pak, když to bude situace vyžadovat, přejít v určité míře na home office režim práce některých zaměstnanců. Mohou žádat všechny firmy z jakýchkoliv lokalit o tenhle ten program? Zatím to berme jako předběžnou informaci, ale pochopitelně tam základním předpokladem fakt, že doteď nemáte dostatečně rychlou přípojku. Ministerstvo průmyslu a obchodu dlouhodobě monitoruje stav rychlosti internetu v jednotlivých regionech České republiky, má k tomu i vlastní interaktivní mapu a samo dobře ví, ve kterých regionech České republiky je technologicky zatím nemožné ty podniky adekvátní rychlosti připojit. To znamená pak, že by ty podniky byly ve vybraných regionech s nízkou kapacitou updateu, downloadu, tak by o to mohli žádat. Kde vlastně sledovat všechny tyhle ty dotační výzvy? Nějaké centrální místo, jestli to je ministerstvo průmyslu nebo stránky nějaké jiné? Podle mého názoru neexistuje jedno jediné místo, které by vám dokonale zhrnulo všechny aktuální informace. Je to dáno mimo jiné i tím, že podnikatelé jsou velmi široká a nesourodá skupina pomyslných žadatelů. Na jedné straně můžete mít nadnárodní firmu sídlící v Praze, na druhé straně OSVČ člověka, který ekonomicky funguje na Moravskoslezsku a v tom okamžiku pro ně je naprosto jiná nabídka těch samotných podpor. Proto si myslím, že nejelegantnějším způsobem je skutečně být v kontaktu s někým, kdo o tom ten přehled má, ať už je to banka, ať už je to finanční poradce, ať už je to dotační poradce a dokáže tomu konkrétnímu podnikateli jeho slovy převykládat, co by využít mohl a co je pro něj naopak nevhodné. Možná se krátce vrátím i v parafrázi na ten program COVID-3, o kterém se bavil pan Kábele. To je přesně program, který bude pro ty jednotlivé podnikatele daleko komfortnější v tom, že je vrátí zpátky do těch jejich obvyklých zkušeností a procesů. Málo který podnikatel žádal o dotaci, tím spíš evropskou, ale většina z nich má vazby na banku, většina z nich čerpala někdy komerční úvěr a právě ten proces COVID-3 se bude tomuhle standardnímu úvěrovému mechanismu víc podobat než ty mechanismy předchozí. To znamená, potom nás nebo ostatní specialisty potřebuje ten podnikatel pro to, abychom mu vysvětlili, co to je registr skutečných majitelů, jak se zaregistrovat, kde se na dokument A nebo dokument B, spíš se v tom zkrátka zorientovat. Zmínili jsme všechny možnosti, jak se připravit právě na jakýkoliv dotační titul už tady v rámci COVID-3, nebo je ještě něco, co byste zmínil a doporučil, poradil? Jestli existuje ještě nějaký jiný titul, ano. Je potřeba říct, že my jsme se doteď bavili čistě o nástrojích, které jsou spojené s COVID tématem, respektive jsou nějakým způsobem primárně nasměrované na řešení akutních problémů podniků. Na druhou stranu, mimo tyhle programy, které jste před chvilkou viděli na monitorech, tak existuje velká množina dotací pro podnikatele, která tady byla a která tady na podzim i bude. Minimálně ministerstvo průmyslu a obchodu plánuje poměrně masivní vlnu dotací, těch řekl bych standardních podnikatelských dotací během období podzim-zima 2020. A tam si myslím, že se dá tomu podniku pomoct možná ještě výrazněji, než v těchto specializovaných COVID nástrojích, které jsou poměrně úzce definované, je tam relativně menší alokace a je to
řekl bych, překotnější, jak v příjmech žádostí, tak v dobách na realizaci, protože to musí být všechno hlavně rychle. V těch jiných evropských dotacích tam ten prostor bývá dvou, řekněme, trojnásobně delší. Rozumím. Pokud bychom měli teď na závěr shrnout nějaká doporučení za každého z vás, co teď může podnikatelům pomoct, v čem vy jim umíte pomoct, co by měli udělat? Co by to, Filipe, bylo? Já bych doporučil, aby si primárně přečetli základní nebo nějak zjistili základní pravidla, jestli se do jakého programu vejdou, jestli se na něm vztahuje a co pro to musí udělat. A samozřejmě s tím rádi pomůžeme, předáme informace, zpracujeme, ale jakoby první krok je opravdu zjistit, je to pro mě, není to pro mě. Co by to bylo za banku? Za banku určitě, jakmile klient cítí potřebu, že v rámci té stávající situace potřebuje prostředky k překlenutí toho dočasného ekonomického výkyvu, nebo očekává, že ten ekonomický výkyv v jeho případě ještě přijde, co nejrychleji kontaktovat bankéře, spojit se s ním, domluvit si s ním schůzku a v rámci toho my se, jak už jsem tady zmiňoval, budeme snažit klienta navést tak, aby celým tím procesem prošel v podstatě co nejrychleji a co nejhladším způsobem. Tak a za vás, Milane, za dotace? Jednoznačně souhlasím s oběma kolegy, akorát bych možná místo přečíst spíš doporučil prodiskutovat, protože to čtení si myslím, že může u většiny podnikatelů způsobit jako spíš bolest hlavy, než nějaké poznání. Teď tím nechci nějak jako dehonestovat program, ale obecně v okamžiku, kdy jsem odborník na jiná než úvěrová dotační podmínky, tak skutečně je spíš lepší to s někým prodiskutovat, kdo v tom jako dennodenně žije. A třeba jako pan Kábele nebo pan kolega Sněcký mu dokáže poradit v tom, co to pro něj znamená, co mu to přinese. Takže být v kontaktu s někým, kdo mu v tom dokáže poradit. Pánové, já vám děkuji za vaše názory, za vaši účast a s diváky se těšíme zase na viděnou u některého z dalších dílů naší online kavárny. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou, hezký den. Naschledanou.